Kde by se tu vzalo zrcadlo? Vida, přece je to zrcadlo. No, sem se budu chodit česat, upravovat vlas. Trošku to zkresluje, vypadám, jako bych se válel. Pardon, jsem to já? Ale určitě jsem to já. Nebo jste to vy? Jsem to já. Válec se v kytkách, to je přece moje slabůstka. No, nechám toho houpání. Hedine, já se neposlouchám. Já se slyším, ale nedbám. Sedni kostru, bambusi, a koukej mazat. Ale nechte toho, drahý Brundibáre, já jsem já, vy jste vy. Jsme si trochu podobní, no, to je vše. A propos, odkud víte, že jsem Bombus? Pardon, já jsem Bombus. Těší mě. Dokonce shoda jmen. Ale naštěstí, vážený, já jsem Bernard. To je náhodička. Já taky. Oba Bernardi a oba Bombusové. Nepřipadá vám to hloupé? Nějak se přece musíme lišit. No to bych prosil. Já bydlím tamhle v Čistém a vy v tomhle chlívku. No jo, ale to je taky vše. Jinak i panděro je moje. Vy ty vyvalené oči. A nejraději med. Nelžete? A vy zase máte moje tohle a tohle taky. I ten hlas je můj. A přesto jsem jiný Bernard než vy. Umíte například tohle? Máte můj obdiv. Ale tohle neumíte. Ela, hop. Beznadějně stejný. Ale holubičku neumíte? Jo, myslíte tohle? Sláva, to neumím. Chyba, Bernarde, chyba. Já taky ne. Mějte se tu dobře. Odcházím. Zadržte, Bernarde, zadržte.